Ne, tam fakt není nic vidět, ale. Co děláš? Jsi se normálně pochcela. A Lucka se pochcela. Všichni se podívejte, hele, pochcaná od hlavy až k patě, jo. Je to vidět úplně krásně. Dobře, není to vidět úplně krásně, ale možná... Ne, není to vidět vůbec, ale pochcela se od hlavy až k patě. Adam tady běhá sem a tam. Adam běhá sem a tam a... Jako pije a stojí. Teď si jako myslí, že... Jasně no. Jako jsou tady piva v košíku, než by to bylo vidět. Ale jsou tady piva v košíku. Máme na to 3 očité svědky. Jsou 2. 2 piva v košíku. Opravuji informaci 2. No a upadnul zapalovač. Dělal upadnutý zapalovač 2 kilo 2 lidi. Prostě a stojíme už tady tak 5. minutou. Jdeme domů a jako nehejbeme se z místa vlastně ani. A zase upadnul zapalovač. Fuck je! Takhle to dopadá prostě. Počkejte, já si zapálím cígo. No, Lucka si zapálí cígo. I když ví, že já se s tím nestotožňuju prostě, tak si stejně to cígo zapálí. No. Tak a můžeme pokračovat. Hele, teď zase ujdeme další 3 metry. Adam bude dělat, že utíká, ale není to vidět. Bohužel. Možná v odlesku světla uvidíte jeho zadek. Ano, je tam zadek. Adame, běž. Utíkej. Adam si myslí, že něco natočí. A teďka utíká do tmy. Běží. Adam neběží. Běží. Adam se pochcel, hele. Adam se pochcel, ale běží, stále běží, když je pochcaný. Ty krávo, on se fakt pochcel. Jesus. Jesus. Nenajeď mu tam tím kolem, to by ho bolelo. Tak Adam utíkej ale do tmy, že jo? Adam utíká do tmy. Konec. Prostě konec.